logopedie jinak. Celostně, individuálně. Logopedii často rodiče odkládají a říkají si, dáme tomu čas, ještě z toho vyroste, rozmluví ho ve školce. Když ale vidím, že se nedaří, když vidím, že mě to ovlivňuje kvalitu každodenního života, že je pro něho horší navazovat díky té komunikaci, k těm slovům, které třeba nepřichází, přátelství, tak to dítě z toho cítí frustraci. Hlavně u těch dětí, které nemluví a probudíme ty slova, vidíme, jak rozkvetou, jak dokáží prodat ten svůj potenciál, jak dokáží nasměrovat toho rodiče tím správným směrem k tomu svému zájmu. A to je na tomto krásné, protože tam najednou začne bezvadně fungovat interakce a uleví se rodiči, uleví se dítěti. Je to kolikrát tady takové wow, že vidím opravdu ten jas v těch jejich očích. Je, už to tam skočilo, už to umím a dostává se to krásně do té řeči a je hrozně důležitá práce s rodičem. Samozřejmě s dítětem, ale nezapomenout na toho rodiče, protože já potřebuju, aby věděl, proč to dělá, aby věděl, co dělá, aby věděl, jak to bude dělat doma. Jsme všichni součástí jednoho týmu. Moji práci hodně posunulo mateřství a to, že najednou jsem neřešila jenom tu špičku ledovce, to, co vidím, to, co slyším, ale že jsem díky svým dětem začala nahlížet dolů pod povrch. A viděla jsem tam to moře emocí. Radost té práce je v nějakém klidu, kdy to dítě znova si neprožije trauma, protože mu nebylo rozuměno, ale třeba to zkusí znova, anebo ho vybavíme jiným způsobem, jak to říct, než slovy.